Kdyby se vyhlašoval nejlepší trenér podzimu, pro koho by hlasovali fotbaloví redaktoři deníku Sport? Já jsem se nedokázal rozhodnout, tak řeknu dva. Bude to vypadat jako, že to srovnám Sparta Slávy, ale já si to fakt myslím. Tak začnu Brianem Priskem, a to především za ten pokrok, který Sparta pod ním udělala a řekl bych stále dělá. A potom musím říct si Jindřicha Trpišovského, protože si furt myslím, že Slávia, třeba co se i týče konkurence do Evropy, hraje lepší fotbal a uznávám ho za to, že i byť s mírnými výkyvy tu laťku slavistickou drží hodně vysoko furt. Těžký, samozřejmě jako bych měl říct Jindřicha Trpišovského nebo Briana Priskeho, ale mým trenérem podzimu je Bronislav Červenka ze Zlína, který přebíral ten tým v úplně katastrofálním stavu po Pavlu Vrbovi a za ten jeho progres, který se Zlínem udělal, tak mu dám obrovský kredit. Když to vezmu včetně vystoupení v pohárové Evropě, tak řeknu Miroslava Koupka. Myslím si, že leckdo mu při tom jeho angažmá návratu do Plzně tolik nevěřil, ale pan Koubek dokázal ten tým zvednout tak, že Plzeň nestratila jediný bod v Evropě. V lize samozřejmě nějaké zaváhání byla, ale ta jeho práce se tam odráží a jeho rukopis je jasně vidět, takže řekl bych Miroslava Koupka. Tam jsem volil podle toho poměr cena výkon, abych to tak řekl, takže i podle toho, jaký ten trenér má hráčský materiál k dispozici. A možná pro někoho překvapivě jsem zvolil Zdeňka Frťalu z Teplic, protože z mého pohledu jeho pragmatický styl fotbalu, jak výborně hraje z defenzivního bloku a povznáší ty mladé hráče, ať už je to Knapík, Chaloupek a spol, tak je ukázka toho, jak by trenér měl fungovat. A poté, co možná až naivně s Teplicemi hrál Jiří Jarošík, tak je to krásný protipol toho, jak by se s prvoligovým celkem mělo pracovat. Miroslav Koubek. Na jedné straně můžeme se bavit o těch ztrátách a že jich pár bylo v lize, ale jsou třetí zhruba tam, kde myslím si i vedení chtělo být. No a hlavně je tam naprosto historický počin v konferenční lize, kdy dokázali získat 100% bodů, šíleně pomohli českému koeficientu, naprosto změnil i tvář toho týmu. Vlastně nepřivedli tolik nových posil, ale ty, které přivedli, tak tam zapracoval úplně perfektně, zlepšil hráče, takže pro mě tady je to absolutně není o čem se bavit. No. S nejlepším trenérem je to trošku složité, asi bych zmínil dva. Stále na mě obrovský dojem dělá Brian Priske, který i přestože Spartě v letošní sezóně tam vlezly i evropské poháry, tak to zvládá skvěle, hrajou ofenzivní fotbal, dokázal zapojit do týmu nové posily, takže toho řadím stále velmi vysoko. Zároveň si myslím, že by se měl trenér i posuzovat podle toho, s jakým materiálem nakládá. A v tomhle bych chtěl ocenit Zdeňka Frťalu, který vlastně na to, jaké má hráče v Teplicích a na to, kolika zraněním čelí, tak podle mě dělá s tím klubem divy a místo toho, aby bojoval o udržení, tak je relativně v klidu ve středu tabulky. Při veškeré úctě k panu Trpišovskému, panu Priskému, panu Svědíkovi, já vyberu pana Koupka, protože mě ho strašně obdivuju za to, jak se dokázal po neúplně vysvětleném a čistém konci angažmá v Hradci vrátit vlastně do těžšího angažmá a zvládá ho. Samozřejmě Plzeň nabrala nějakou ztrátu, zároveň musíme brát v potaz, že je v nějaké přestavbě, v situaci, kdy tým přebírají noví majitelé, takže obdivuju, jak pan Koubek tohleto zvládnul, má na to léta, tady je ukázal.